A Františku Hrbenskou za to, že to prostě je, to se s časem vysloužíte takovou pozici, že když tu je budete, tak dostanete prostě šampaňský. A nás dva, tři, čtyři, pět, ještě tam Míša, myslím, to ještě jde akorát. Míša nechce teda. Míša, no. A Ondřej Jireše, protože vydal tu antologii, tak my tady přistoupíme k aktu, doufám, že všichni nebudeme zlitlí tím šampaňským. Já jsem schválně vybíral růžový, protože tam teče spousta krve na těch oltářích obětních, tak z toho důvodu jsem vybral růžové šampaňské. To je záměr. Ono to krásně steplalo, tak uvidíme, co to udělá. Ale do stropu je vysoko. Ale tadyhle se má chránit. No to přesně ono, pojďte, tak je to růžový. Ale to je... A na tu knihu se to bude líst? Uteklo toho, ne, nebudem to líst na knihu. To je dobře. Mě to vždycky trhá srdce, když vidím, jak lejou různý tekutě. Já se rozpovídal, na to vybrace. Ano, třetí díl, to ještě jsme nepodotkli, že je o 150 normostran měl víc. A stojí stejně. A stojí stejně, Argo drží ceny, takže milujte svého nakladatele. A čtvrtý díl má oproti třetímu.